Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Vítek od mikrofonu Svobodného vysílače, máme něco kousek po 19. hodině. To znamená, že jsme tu opět s našimi pravidelnými programy, ať na živém streamu Svobodného vysílače, anebo na kanále YouTube. Humorná, poučná, zajímavá, provokující. Taková je kniha memoárů Benjamina Kurase Malá paměť. Nedávno ji vydalo nakladatelství Dauphin. Dnešní pořad bude právě o ní. Malá paměť je memoár komponovaný na přeskáčku, komicky vzpomínající na události a osobnosti, které Benjamina Kurase přivedly k psaní jako celoživotnímu řemeslu. V knize zažíváte s autorem komedii českého komunismu. Emigrujete do Londýna, vysíláte v české redakci BBC, bavíte se recesistickým humorem maďarských kolegů a pouštíte se do psaní her v angličtině podle osobních rad anglo-maďarského humoristy George Mikese. Poznáváte vzemnitř anglické divadlo, cestujete s ním po Evropě a Izraeli a potkáváte všude inspirující osobnosti a sledujete jeho vzdráhavé vstupy do postkomunistického Česka a českého písemnictví, vnímaného ne jako návrat domů, ale jako nová pozvolná emigrace do neznámé země. Známý spisovatel, dramatik a také humorista Benjamin Kuras napsal tohle nejnovější literární dílo během svého uvěznění v Praze způsobeného jarní karanténou. Nejedná se o autobiografii, nýbrž o knihu memoárů. Jak sám autor v knize vysvětluje, tento memoár bude ani ne tak psaní o životě, jako psaní o psaní. O událostech a lidech, kteří ze mě nějakým způsobem upláceli spisovatele. Taky trochu o tom, co a nač spisovatelství je a proč je někdo dělá. Benjamin Kuras čtenáře v knize provází důležitými událostmi své dosavadní životní dráhy. Vysvětluje, co ho přimělo stát se spisovatelem a s humorem sobě vlastním říká, spisovatelství je nemoc podobná schizofrenii. Vykonávají ji dvě osoby sídlící ve spisovatelově hlavě a hovořící dvěma různými hlasy, říkajícími každý něco jiného. Autor a kritik umí psát, nebo si myslí, že umí psát, kritik umí číst a ví, jak by to psal on, kdyby to uměl. Autor věří, že všecko, co napsal, je geniální. Kritik ví, že všichni spisovatelé píší spoustu pitomostí a jeho úkolem je ty pitomosti vyhledávat a autora na ně upozorňovat, aby se spisovatele nedělal veřejného osla. Vzpomíná také na inspirativní osobnosti, které mu vstoupily do života a přiměly ho ke psaní. V závěru knihy rovněž čtenáře seznamuje se svými názory a pohledy na současnou situaci ve světě a na pandemii koronaviru. Své postřehy nikomu nevnucuje a jak sám říká, máme svobodu věřit, čemu chceme. A já už to u nás na Svobodném vysílači vítám spisovatele, dramatika, překladatele Benjamina Kurase. Dobrý večer. Dobrý den, dobrý večer. Kniha Malá paměť vznikla v první vlně koronaviru během karantény na jaře 2020, kdy jste zůstal nedobrovolně uvězněný v Česku a tak jste začal psát memoáry vaše paměti. Vznikla by vůbec tato kniha, kdyby pandemie nepřišla, kdybyste nebyl donucený trávit čas v domácí karanténě, vznikla by kniha vůbec? Asi těžko, protože bych jednak asi cestoval mezi Prahou a Londýnem, jako obvykle každý měsíc jsem dělával, než mě tady ta karanténa zavřela zde. A asi bych se věnoval jiným věcem. A možná bych se nezastavil nad takovým nějakým uvažováním, takovou reflexí, bilancí svého životního díla nebo cesty, kam jsem dospěl a co s tím a kam dál a zda se z toho dá něco vymyslet pro, nevím, pro 670 už člověk si říká někdy, možná už toho moc nenadělám, ale dokud je ta energie, tak protože nic jiného neumí, spisovatel nikdy nic jiného neumí, pořádného, tak mu nezbývá nic jiného, než psát. Já jsem navíc krátce před tou karanténou měl ještě dost silnou mrtvičku, která mě oslabila zrak, přesně řečeno zamlžila část zrakového pole,
Takže jsem měl dost problémy vrátit se zpátky do čtení a psaní, protože při psaní jsem dělal pořád všelijaké překlepy. Neviděl jsem na část klávesnice. Trochu se to zlepšilo, ale už asi 100% se to nezlepší nikdy. Takže jste si musel vytvořit nějaké jiné pozadí, kontrast, aby ta písmenka byla ještě více jaksi patrná, zřetelná. Ano, musel jsem si na obrazovce všechno zvětšit na 16. Předtím se psávalo ve 12 a 12 už na dobrý zrak nestačilo, takže v 16 jsem to všechno napsal. Pak jsem to zmenšil a poslal. Že? Jasně. Pak jste se třeba divil, kolik stran ta knížka má, k tomu se ještě dostaneme. Můžeme tady poděkovat, že domácí karanténa vám poskytla vytouženou záminku k tomu, abyste tu knížku napsal, protože ta kniha by pravděpodobně nikdy nevznikla, pokud by nepřišel koronavirus, takže něco málo pozitivního ohledně toho můžeme říci. Každopádně vy jste nadnesl takovou možná zajímavou myšlenku, že 670 člověk by si říkal, jestli má vůbec cenu ještě něco psát. Já na to můžu třeba namítnout, že Joe Bidenovi je třeba 78 a teď ho chtějí udělat prezidenta. To tež Masaryk taky nastupoval v 70 a do těch 80 to dotáhnul, Reagan to taky táhnul do vysokých 70, takže ten věk záleží na tom, v jakém je člověk stavu psychickém a fyzickém. Jasně. A já jsem právě měl obavu s tou mrtvičkou, že toho už nějak moc nenadělám, ale jak říkám, vyklubal jsem se z toho, propsal jsem se tím, jako Meresjev se proplazil, jestli si pamatujete, ano. Kdo byl Meresjev, proplazil se nepřátelským územím s oběma nohama rozstřílenýma a tak jsem to prostě překonal a tu knížku napsal. Budou další, nebude jich moc, protože se budu víc soustředit na už tak míň na to popisování současné krize civilizace, kterou po mně už převzali různí jediní, jako třeba Institut Václava Klause, který nedávno vydal knížku Sebedestrukce západní civilizace. Já už píšu asi 20 let o pomalé sebevraždě západní civilizace, takže to převzali druzí a dobře jim tak. To je docela skvělé, protože vy jste nastartoval tuto politiku, možná právě je potřeba, aby někdo vůbec přišel a nadnesl ty různé teze ohledně sebedestrukce západní civilizace a potom se vytvořil své následovníky, kteří po něm převezmou to žezlo, tu štafetu a budou pokračovat v tom rozvíjení toho, co ten člověk započal. Kniha Malá paměť má 382 strany. Já jsem se tak trochu zaskočeně zamyslel nad tím, kolik stran by asi musela mít paměť velká. Myslíte, že jde stále ještě o malou paměť? Co vás vedlo k tomu adjektivu při takovém počtu stran? No já jsem samozřejmě nemohl vzít celý svůj život, tak jsem z něho bral takové ty epizody, pokud možno zábavné, které mě nějakým způsobem ovlivnily jako spisovatele, nebo mě pomohly stát se spisovatelem už samozřejmě od dob univerzitních, kdy jsme na Olomoucké univerzitě měli literární časopis. Potom počátky psaní pro peníze do Rostlavského rozhlasu tehdy. No a pak přechod do BBC, do českého vysílání BBC, setkání se spisovateli českými, jako byli Ivan Jelínek, básník, Moravský taky. No a pak já jsem byl jedním z prvních překladatelů, vlastně úplně prvním překladatelům George Mikeše, to je maďarsko-anglický humorista, z něhož jsem ve Olomouckém rozhlasovém studiu udělal takovou dramatizaci jeho dvou knížek na pokračování a s ním jsem měl to štěstí se potom v Londýně setkat, pochlubit se mu, že jsem byl jeho první překladatel, na což on se mě zeptal a zaplatili vám, já říkám, jo, zaplatili, mu říkám, mě ne, tak on se o tom nikdy nevěděl, že v Olomoucké studiu Ostravského rozhlasu vysílalo jeho knížky ještě dřív, než je někdo předložil v knižní formě. Od něho jsem se hodně naučil, dal mi několik dobrých rad, párkrát jsme se setkali a byl takovým mým vzorem lehkého humoru, trochu etnického, trochu takové té anglické nadřazenosti nad ostatními národy, jak se tehdy ještě v 60. 70. u něho, samozřejmě ve 40. a 50. letech jevila, no a která se pak postupně začala takovým nějakým sebebičováním měnit v pocit obrovské viny a za všechno to velkolepé a ne vždy tedy spravedlivé k ostatním, ale vždy zajímavé, dobrodružné a humorné, o co ta Británie
se ve světové kultuře zasloužila. Empire, říše, a to nikdo v té Velké Británii neodpáře, říše, nad kterou slunce nikdy nezapadalo. Ale ještě předtím se vás zeptám, jak vy vlastně tvoříte. Musíte k tomu mít tu správnou náladu, ta muza, která vám sedí za krkem. Pozor, ne opice, ale muza. Nebo si naplánujete, ve 12 mám oběd, v jednu jdu na úřad, ve 2 budu psát, tak to provádíte. Jak to vlastně je s vámi? Nemám to takhle přesně na hodiny naplánováno, ale měl jsem to štěstí, že poměrně brzo jsem se dočetl slavný citát od G.B. Shawa. Můzám musí člověk vejít na půl cesty vstříc, což znamená tedy sednout si, a třeba nevíte, co psát, sednout si ke stolu a dát se do nějakého jakéhokoliv psaní a ta můza nebo ten námět nebo ten nápad nebo nějaká zápletka nebo story se vám zjeví, jakmile začnete něco rozepisovat. To mě ostatně, když jsem byl v Británii, to mě ostatně radil jeden taky tehdy už maďarský kamarád, který mi říkal, musíš každý den prostě na to sednout a když se ptáš, že nemáš o čem psát, no tak píš o tom, jak tady sedíš a nemáš co psát a pak to třeba vyhodíš a něco se z toho vyvine. Takže taková ta disciplína tam musí být. Já jsem poměrně dost brzo jsem si vypěstoval takovou tu disciplínu, že někdy člověk zoufá nad tím, že třeba sedí 3-4 hodiny a nic nenapadá. A pak tehdy jsem kouřil 40 cigaret denně, jednu za druhou. A pak si člověk uvědomí, že vlastně třeba když za ten den vytvoří nakonec třeba jenom jednu stránku, která je prodejná, nebo řekněme kreativně smysluplná, tak si vlastně řekne, člověk, když sedí 8 hodin někde na úřadě, tak za těch 8 hodin třeba taky udělá jenom hodinu opravdové slušné práce, protože ten zbytek tam sedí, přemýšlí, dělá si kafe a i kdyby ta jedna hodina nebo ta jedna stránka na konci toho pracovního dne spisovatelského nakonec ta neschopnost něco ze sebe dostat počást toho pracovního dne je prostě součástí toho pracovního dne. Asi režim spisovatele, který píše knihy, je poněkud volnější než režim třeba sloupkaře. Vy jste třeba také psal do několika periodik, do Reflexu například, tak tam je ten deadline jasnější, že prostě do určitého času musíte prostě něco napsat, ať je to kreativní nebo ne. To sloupkaření má taky výhodu, že tam už máte nějaký námět většinou. Předem buď vám šéf redaktor zadá, nebo na něj přijdete, nebo je to nějaká událost, kterou víte, že musíte zpracovat. Takže tam to zoufalství nad tím, že nemám co psát, není. Nejhorší je to při psaní her. Tam to není, o to člověk si říká, když si se říkávalo, že člověk by měl napsat určitý počet slov každý den, že jo, Dickens nebo Dumas psávali těch, já nevím, 5000 slov denně, nebo na stránky to počítali. A pak třeba z toho vyšel román, který se pak třikrát, čtyřikrát seškrtával. Hra se musí seškrtávat 100x. Tam je tam prostě každé slovo, protože bude hlasitě vyslovené, musí mít tu přesnou váhu a tak dále. Takže když píšete na hře, když se vemete vlastně většina těch slavných dramatiků nenapíše víc než jednu hru za rok. Někdy píšou jednu hru 2 roky. Třeba takový, já vím, třeba když Peter Schaeffer psal Mozarta Amadea, tak to přepisoval od rána do večera stále a stále znovu, nebo tu velkou hru Hon za sluncem o konkistadorech ve Španělsku, tak ta tu psal 3 nebo 4 roky, takže ta hra je opravdu piplání. No, já jsem právě začínal hrami, napřed pro rádio, potom i pro jeviště. A tam prostě dostanete ten nápad, máte 2-3 charaktery, 2 postavy a rozvíjíte, ale ještě nemáte tu zápletku, takže na tom to je, drama je nejvíc frustrující práce, že máte ten pocit, že toho nepíšete dost. Sloupkařina v tom ve srovnání s tím je sloupkařina velice snadná. Ano, to je takový trošku dělník psaní.
Možná i, ale samozřejmě také to nechceme zlehčovat žádným způsobem. Každý žánr má tedy svá určitá specifika. Vy tedy preferujete to, že každý den, když chcete psát, tak musíte jít na pokraj toho lesa a volat do toho lesa tak dlouho, až se něco zpět zase ozve z toho lesa. Vypínáte třeba mobil, odpojujete se od civilizace, anebo to vám nevadí, když vás během psaní někdo vyruší? Neodpojuji, ale já mám tak málo lidí, kteří mě volají, takže mě to ani tak nevadí. Já spíš nevolám nikomu, když mě někdo zavolá, tak si udělám pauzičku. Tu pauzu člověk stejně musí dělat, já mezi tím rád vařím třeba. Vždycky jsem pro všechny své ženy vařil, protože všechny mé ženy naštěstí odcházely do práce a já jsem tedy byl pak sám doma. A někdy k té frustraci, když vás nic nenapadá, tak pomůže, že si jdete posekat cibuli a pak chvilku zase jdete psát zpátky, pak tu cibuli usmažíte, udusíte, zalijete olejem nebo čím. A takže mezi tím vždycky nějakých těch pár minut během a třeba někdy napadne to, co vám chybělo, když jste přerušili. Tak. Radí vás taky jít se třeba projít na půl hodiny, ale to já dělávám až většinou po skončení. To je pravda, protože člověk by potom spoustu toho zapomněl, anebo by si třeba cestou na něco vzpomněl, než by dorazil zpět domů, tak by to zapomněl. Ještě taková poslední technická otázka. Stává se vám často, že se musíte k některým napsaným pasážím vracet a upravovat, je sem tam najít lepší slovo, lépe vystihnout formulaci, trefněji něco pojmenovat, nebo co napíšete, tak už prostě zůstává netknuté? No nikdy, to vždy se k tomu vracím a vždy přepisuju, vždy vyplávám. Jednak se musí zkracovat někdy, jednak se podíváte na to a není to dostatečně dlouhé. Ty slovo většinou, nebo ty články jsou většinou vám zadají už délku, takže do té se musíte trefit. Takže pak třeba, když máte námět a máte ho na, já nevím, 1000 slov nebo na 200 slov, tak ten na těch 200 slov je často těžší než těch 1000 slov, protože člověk má tendenci být ukecaný a to se stříhávání. Když jsem někde četl od, nevím od koho, kterého, myslím, že to byl George Orwell dokonce, který taky byl psával sloupky, že těžší je napsat něco kratšího než delšího a že neexistuje žádný text, který by se zkrácením dal zlepšit. To je pravda, já se s tím potýkám třeba i při samotném headlineu, respektive nadpisu na YouTube, kde je znaková limitace 100 znaků a vystihnout nějak ten nadpis, aby to vypovídalo v podstatě o nejširší části toho rozhovoru, o čem vlastně pojednává, aby lidé věděli i z toho nadpisu, o čem to bude, a co největší část, tak to taky je docela velký kumšt se do toho vejít. No samozřejmě, a když máte třeba já jsem třeba asi 4 nebo 5 let jsem měl sloupek v Reflexu, který byl, měl být na 1800 znaků. A to, když najdete téma, jakékoliv téma, které byste dokázali rozepsat na 1000 znaků třeba, nebo já vím, těch 700 nebo 800 nebo 7000 slov, já počítám po anglicku na slova, těch, já nevím, těch 5000 znaků. A teď máte totéž téma srazit do těch 2000, je 1800, tak vlastně napřed to téma rozepíšete a pak ho ještě teprve zkracujete. To není, že něco máte a vyjde vám to rovnou na těch 1800, ono vám to vždycky vyjde navíc. Tak. Když jste poctivý pracovník, tak vám to vždycky vyjde navíc. Pojďme k samotné knížce, my jsme probrali takové trošku technické záležitosti, ale pojďme se podívat k samotné knížce Malá paměť. Vy jste emigroval do Británie už v roce 68. Strávil jste tam nepřetržitě 20 let. Po sametové barevné revoluci jste přijel zpět do Československa. Když někdy vyrostete, zakořeníte v daném místě, máte okolo sebe známé tváře, chodíte do školy, posloucháte rádio, koukáte na televizi, čtete knížky. Všechno, co přijímáte, veškeré informace, každodenně, je vázané k danému místu. A když člověk musí emigrovat, všechno tohle rázem zmizí. Bylo pro vás obtížné se s něčím takovým vyrovnávat v prvních letech trávených v cizí zemi mezi cizími lidmi? Já jsem jeden měl to štěstí, že jsem nebyl Pražák. Všichni Pražáci, které jsem znal, jim bylo smutno a stýskalo se jim po Praze. Já jsem byl z Olomouce, který je taky krásné město, ale dostal jsem se z něho poměrně často a odcházel jsem s tím, že už se do Československa nikdy nevrátím. Někteří lidé odcházeli, jako třeba Karel Kryl, s ním jsem se znával, s tím, že jednou se tam vrátíme, jsme exulanti. Zatímco já jsem se od samého počátku pokládal za emigranta,
který se prostě dostal do nové země, která ho přijala. Okamžitě se dal do práce, začínal jsem jako číšník, teda jako myč nádobí v italské restauraci. Takže ta kultura, do které jsem vstoupil, byla nejen anglická, ale hned rovnou taky italská. Pak jsem měl to štěstí, že jsem se dostal do BBC, do českého vysílání, takže jsem se československými záležitostmi tak trochu musel zabývat, ale ne jako nějak emočně, nýbrž stoprocentně profesionálně, řemeslně, zpravodajsky. To vás trošku přibližovalo k tomu domovu? Ani ne tak zpravodajsky. Ono mě to, já jsem vlastně do... Ne, jsem se nezabýval událostmi v Československu, ale událostmi světa, jak je prezentovat pro české posluchače. Čili jsem si představoval svou mámu nebo svýho bráchu, jak se chce dozvědět, co se děje ve světě, protože mu to Rudé právo nějakým způsobem zkreslilo a potřebuje se na to podívat i z nějakých jiných pohledů, ať už názorových nebo faktických. Takže pro mě to byla řemeslná práce a nepokládal jsem se za součást třetího odboje, tak říkajíc. Já jsem to bral jako práci. Vy jste říkal, že jste migroval do Velké Británie s tím, že už se do své vlasti nikdy nevrátíte. To je takový trošku opak Zimmermana, kdy on se narodil ve Vídni a do své vlasti se vypravil teprve ve 12 letech, tuším. Dokážete dnes tedy prohlásit v souvislosti s tím, kde máte skutečný svůj domov, protože v Československu jste musel vaším odchodem zpřetrhat ty svazky, které vás sem pojily. V Británii naopak jste nevyrostl, nebyl jste jaksi mentálně svázaný s tou zemí, vaše rodina, prarodiče, rodové kořeny. Takže na obou místech buď něco schází, anebo něco přebývá. Jeden takový vtip praví, když se emigranta ptají, kde se nejvíce cítí doma, tak on odpoví, že v letadle. Tak když se zamyslíte nad tím, kde máte skutečný domov, dokážete to určit, kde to je? Já jsem za ten svůj skutečný domov velice rychle bral Londýn. A do toho jsem se vždycky jako do svého domova vracel, ať jsem rád hodně cestoval, já jsem prošmědil skoro celou Evropu, kromě snad z toho západu, no na Islandu jsem nikdy nebyl, v Norsku jsem byl jenom 2 dny a bral jsem ten jich tam, kde je to víno a dobré jídlo, tak jsem to prošmědil. Itálii, Francii jsem tam znám skoro každou vesnici, Španělsko taky trochu, Portugalsko hodně. Řecko znám málo, ale to pokládám taky jako za součást toho. Důležitá věc pro emigranta, který se žije se svou druhou zemí, je nestát se zase nějakým monokulturalistou a rozšířit si tu kulturu na další zemi. Já jsem teda byl evropský šovinista, si říká, mě nějak zvláštně netáhli Indie, Čína nebo Asie, ani Afrika, ani vlastně Latinská Amerika, která určitě byla zajímavá, když na to člověk měl čas. Já jsem prostě miloval Evropu, všechny ty různorodosti těch jednotlivých evropských národů a pokládám stále Evropu za takový jakýsi vrchol dějin civilizace, který vytvořili různě myslící, ale podobně, nebo různě cítící a podobně myslící národy, které měly nakonec tu společnou civilizaci anticko-biblickou, z níž ta Evropa vyrostla, ale nechali si, každý měl trochu jinou muziku, každý měl trochu jiné jídlo. Já pamatuju doby, kdy všude byly ještě jiné cigarety taky. To už je dneska, to úplně zmizelo. Dneska jsou všude monopoly těch Marlboro a těch několika typů. Já si pamatuju dokonce přesně ještě ty chutě a vůně. Těch Sparty, různých Petry. No, ale takové třeba italské nacionále, takové ty nejlevnější. Já jsem schválně vždycky, když jsem někam přijel, tak jsem šel po té nejlevnější cigaretě lidové, tak to byly v Itálii nacionále. To bylo takový, no bylo to lepší než partizánky nebo lipy, že jo, ne, a lepší než startky. No ale pak tam byla taková ta MS, která už byla s filtrem, Monopoly di Stato, to byla zkrátka, říkávalo se tomu, ale morte sicura, čili jasná, zajištěná smrt z toho TMS, ale taky zábavné bylo třeba, když jste přijel do Neapole a já jsem šel jednou do trafiky si koupit cigarety a ten pan na mě, tam trafika na mě civí, jako bych spadl z nebe.
A on říká, no já vám je prodat můžu, ale tadyhle 50 metrů dál na rohu je dostanete od staré babičky pašovaný za poloviční cenu. Tak jsem mu poděkoval, že jsem si je koupit za poloviční cenu. Tehdy v Neapoli toho bylo plno. Dneska to prý začíná znovu, z Tuniska se to dováží. V Itálii a ve Španělsku. A ve Francii. Protože ty cigarety jsou dneska tak drahé, že kuřáci a chudáci jsou, no. přijdou brzo na buben. Já vím, oni z Polska si to dokonce i vozí, pokud si to nebalí sami ty cigarety, tak z Polska se taky dovážejí dost často. Taky, no. No. Mimochodem, jak vás nebo i ostatní tehdejší Čechoslováky Britové přijímali po té vlně 1968? Vzpomínali ještě na československé letce, kdy jsme bojovali bok po boku s Angličany proti Hitlerovi? Byly tam podobné vřelé srdečné reminiscence, nebo to už za těch 20 let tehdy vyprchalo? Jednak vzpomínali na ty letce. Já jsem, když jsem šel pracovat do divadla Young Vic, jako takového asistenta manažera provozního jsem tam dělal, tak tam nám pracovala jedna paní, starší paní, která vyřizovala mailing list a korespondenci s diváky a podobně. A když jsem přicházel a poslovil jsem jí dobrý den, a ona říká, ty seš Čech. A já říkám, jak se to poznala, a říká, já jsem měla takovýho chlapce jako ty za války. Takže nás nějakým způsobem poznala. Ti letci nám tam udělali dobré jméno. Já si vzpomínám, když jsem ještě dělal v Olomouci, než jsem odjížděl, tak jsem se znal, když jsem tam dělal půl roku jsem tam dělal recepčního hotelu Národní dům, kde byl bývalý letec nadporučík Vačíšek a ten mě říkal, udělali jsme vám tam dobré jméno, nepokazte nám to. Tak jsme se snažili u těch děvčat nějakým způsobem to jméno udržet. Ještě vylepšit si tu reputaci. Tu reputaci udržet při nejmenším. Tu vysokou laťku, kterou tam nastavili ti letci. Druhá věc, někteří z těch starších si pamatovali mnichovskou zradu, takže měli vůči Československu takový trochu pocit viny. Každopádně po toho půl roku, co jsme tam přijížděli, když se smělo ještě vyjíždět, tak nás tam přijímali s tím, že oni nedávali politický azyl, nýbrž dočasné povolení k pobytu s pracovním povolením, takže jsme mohli, když jsme přišli tam na tom imigračním úřadě, v Londýně jsme měli speciální okénko pro československé občany výhradně, ostatní tam stály fronty, všelijací ti různí přistěhovalci odinut stály fronty u dvou, tří dalších a my jsme šli rovnou k okénku, kde nám vystavovali okamžitě, myslím, to bylo, první bylo na rok povolení k pobytu a pak jsme museli dokázat, že jsme se pokusili oficiálně si prodloužit pobyt u československých úřadů a že nám to československé úřady odmítly, což pak znamenalo, že jsme dostali trvalý pobyt. Vy, když jste přišel do Británie, rozkoukával jste se tam, tak vám stejně jako ostatním Čechoslovákům muselo být jasné, že vy jste ti, kteří se musíte integrovat a citlivě se do společnosti včlenit. Zatímco dnes je to úplně vlastně naopak, jak popisujete v knize Malá paměť, že nějaká menšina vytvoří skupinku, vystaví na odiv své odlišnosti jako velká plus a pořvává po většině, že chtějí respekt. Tak mně přijde, že je dnes pro některé skupiny velmi jednoduché, kam si emigrovat, když vlastně oni nemusí vynaložit žádné úsilí k tomu, aby se přizpůsobovali, ale naopak ta většinová společnost by se měla podle jejich měřítek přizpůsobit asi jim, že u vás to bylo přímo naopak. No my jsme samozřejmě co nejrychleji se chtěli přizpůsobit domácí společnosti. Nikdo nám samozřejmě nezakazoval stýkat se v československé restauraci. Mnohem víc tam bylo Poláků, kteří měli svoje ještě kulturní střediska a polské školy i do druhé generace. Tam druhá a myslím, že dokonce i třetí generace ještě mluvila polsky. Většina dětí českých rodičů už tu češtinu moc neměla a když to bylo v případě smíšených manželství, kde třeba žena byla Angličanka, tak tam už ty děti s tou češtinou si nevěděli rady vůbec. Ty děti narozené už byly 100% Britové a nesnažili se vůbec žádným způsobem odlišovat od toho britského. Já teďka vzpomínám, když jsem četl Stopardovy paměti, tak on tam vzpomíná na to, on byl taky narozen ve Zlíně, odešel o několik desítek let přede mnou, když mu byly 2 roky v roce 39, myslím, je Baťa poslal do Singapuru a pak se dostal, maminka si vzala anglického
důstojníka a ten vždycky Stopardovi říkal, já jsem pro tebe udělal tu nejdůležitější věc, udělal jsem z tebe Angličana. To je to nejdůležitější, co na světě existuje. Tehdy si říkali Angličané. Dneska, jak říkám, dneska to obrátili na ruby a mají pocit z toho, že vůbec si dovolují existovat a mluvit anglicky a mít bílou pokožku. Já si myslím, že Evropská unie, OSN, NATO nebo OECD nám to jistě brzy vysvětlí, proč my je máme respektovat, místo aby oni respektovali tu většinovou společnost. Ale ono se to netýká pouze přistěhovalců a je to v podstatě takový jakýsi fenomén menšin, ale základnímu přístupu jakékoliv menšiny, homo a trans lobby, vozíkáři nebo třeba i feministky. Zrovna nedávno jsem kde si četl, že v Německu uzákonili, že ve vedení každé firmy musí být alespoň jedna žena, takže různé ty gender kvóty a tak dále. Dokonce jsou feministi, to znamená chlapi feministi. Proč je najednou výhodné patřit k exkluzivní menšině, než dělat všechno proto, abych se citlivě včlenil do většiny? Myslíte, že je to další podprahově manipulační nástroj těch, řekněme, neomarxistů nebo globalistů, jak postupně rozeštvávat společnost, stavět proti sobě různé tábory, rozkližovat jednotnost většinových společností a tak dále? Já tomu říkám, a v té knižce to má, já tomu říkám diverzitokracie, čili vláda identit vyčleněných z celé společnosti, které ta, řekněme, ta neomarxistická, to neomarxistické hnutí, které chce rozložit západní společnost a celý systém, řekněme, kapitalistický nebo demokratický, rozložit na právě co nejvíc takových těch identit, ať už jsou to feministky nebo homosexuálové, kteří, jak já s nimi jsem nikdy neměl žádné problémy, protože jsem pracoval v anglickém divadle, kde vždycky homosexuálové byli ve velkém počtu. Jasně. Ale nedělali z toho politické hnutí, prostě byli takoví, jak i byli a v práci to nikoho neobtěžovalo. A když jim člověk dal najevo, že k tomu nepatří, tak ho nechali na pokoji. Dokonce byli rádi, že se kamarádi s někým, kdo je heterouš, jak tomu říkali, pathetically hetero, mě říkávali, zoufalý heterouš, mě říkávali v divadle. A dneska se z toho dělá, jako by to bylo politické hnutí a menšina, která potřebuje zvláštní práva a čím víc těch identit se vytváří, tím víc se ta společnost štěpí a je snadněji rozložitelná a porazitelná. To je přesně to, na co jsem poukazoval. V podstatě je to popření jakýchkoliv prvků demokracie, protože i samotné volby se odehrávají v tom, že kdo má většinu, tak ten zvítězil. A podle tohoto měřítka by vlastně měly koalici sestavovat ty nejmenší strany a ta, která vyhrála, by vlastně měla poslouchat ty nejmenší. Je to vlastně úplně popřední, ale stejné je to třeba i ve Spojených státech amerických, kde se dokonce za černocha může prohlásit blondětý modrooký běloch. Vypíšete v knize Malá paměť, že to udělala dokonce jedna Čechošvédka, Ruth Dolezalová. Za co se ona prohlásila? Ona se prohlásila za Afroameričanku, to znamená tedy americkou černošku. Obarvila si vlasy, byla stále opálená a tvrdila, že má nějaké africké předky. No, než na to přišli, že pochází z... Ona byla na půl Češka a ze čtvrtiny Švédka a Němka. Takže byla blondětá a měla modré oči. Takže, ale dlouho jí to vycházelo, že ona byla nějaká, ona dokonce vyučovala nějakou tu africkou etnickou kulturu na univerzitě. No a pak tam je, samozřejmě, tam je nějaká senátorka, jejíž jméno si nemůžu vzpomenout. Myslím, že to je dokonce Pelosi, která je ze šestnáctiny Cherokee. Aha. A tam v Americe do jedné šestnáctiny, když prokážete, že jste z jedné šestnáctiny, jak tomu říkají původní americký obyvatel, čili Indián, tak máte nárok na, a teď nevím přesně co, ale na něco máte nárok. Protože ta americká anglosaská invaze, když se tam rozjela naplno, tak těm původním obyvatelům sebrala půdu a nahnala je do rezervací, takže má za co cítit pocit, mít za co pocit viny. Česko-anglický spisovatel, publicista, překladatel a také zoufalý heterouš Benjamin Kuras je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Zahrajeme si písničku a po ní se vrhneme do
porevoluční euforie, posametové euforie v bývalém Československu. Hezký večer. Máme po písničce, zdraví vás Vítek od mikrofonu, posloucháte stále Svobodný vysílač a spolu se mnou je tu česko-anglický spisovatel, publicista a překladatel Benjamin Kuras, se kterým si povídáme o jeho nejnovější knize Malá paměť. Když se pozastavíme, my to budeme brát také tak trochu na přeskáčku, stejně jako vy v Malé paměti, a zastavíme se v letech po revoluci. Když jste se začal vracet do Československa, v knize Malá paměť popisujete, jak jste překládal projev Václava Havla na Hrádečku a Václav Havel si do sluchátek posteskl nebo postěžoval, proč mu lidé kladou tolik otázek a nezdělí si všechno mezi sebou. Nepřipadalo vám už tehdy, že Václav Havel nepůsobil jako až takový lidomil humanista, za kterého se vydával, když mu vadilo, že mu lidé kladli tolik otázek? Jak vlastně probíhala ta epizoda? I to bylo, když byl Havel na návštěvě v Británii, po návštěvě Ameriky se stavil v Británii a měl projev na londýnské radnici, londýnské City, na který mě pozvali, abych tlumočil, bylo to poprvé, kdy jsem tlumočil z angličtiny do češtiny a z češtiny do angličtiny i pro potom jeho projev do angličtiny a jemu do sluchátek starostův projev z angličtiny. A pak jsem byl ve studiu s ním, kdy dělal rozhovor pro BBC, on nevěděl, kdo jsem, já jsem byl ve vedlejší místnosti a měl jsem ho na sluchátkách. On řekl, proč mě všichni kladou ty stejné otázky, proč si je nepřečtou jeden od druhého. Já jsem to bral jako trochu takové, protože ten novinář, který s ním to interview dělal, byl docela známý dokonce milovník Československa jednu dobu. Byl i zpravodajem BBC ve střední Evropě. A dokonce tehdy Havlovi pomohl nějak, aby byl v Británii známý. Vy jste to takto nepřeložil, tento povzdech. Já jsem to Johnu Simpsonovi taktně nepřeložil. Trochu mě to jako zamrzelo, jsem si říkal, no měl by vlastně, v podstatě bych být rád, že se s ním ještě John Simpson takto ochotně setkal, ale pak jsem si říkal, dobře, tak je unavený, byl teďka dlouho na cestách, tak mu to promínu. No. Bylo to trošku malinko zklamání, ale nebral jsem to moc vážně. Tehdy my jsme to v BBC už čekali, že bude Havel prezidentem ještě než v Československu. Všichni lidé věděli vůbec, kdo Havel je. Takže asi těžko se dalo počítat s kýmkoliv jiným. V té době byl Havel naprosto ta správná osobnost na přesunutí Československa do západního povědomí. On proto měl k tomu dispozice, byl na západě známý a nedovedu si představit, kdo jiný by to tehdy ty první roky tam měl být. To druhá volba už potom na prezidenta Česka, kdy ho byl zvolen jedním hlasem jenom díky tomu, že tehdy jeden poslanec byl ve vězení, tak to už jsem trochu pochyboval, že už to byla ta správná volba, ale dokonce si vzpomínám, Zeman, když byl premiérem a Havel prezidentem, tak Zeman tehdy ještě byl, tyho bonmoty byly vtipné, a řekl, být panem prezidentem, tak bych mlčel, protože byl zvolen většinou jednoho hlasu, a to mého. Což se mně zdálo od Zemana velice, velice humorný satirický útok na prezidentovu, možná trochu ješitnost, ale oni jsou všichni ti vrcholní politici ješitní, bez té ješitnosti by se ta politika na vrcholu nedala dělat. Mimochodem, když se tu bavíme, tak trošku familiárně o těch vrcholných politicích, vysoce postavených politicích v 90. letech minulého století, jaká byla vaše setkávání nejenom s Václavem Havlem, jak vás přijímali tyto kruhy jako emigranta, který opět našel cestu zpět do vlasti, anebo někoho, kdo by mohl nějakým způsobem narušovat jejich mocenské ambice, podobně třeba jako Karel Kryl, myslím na té retorické rovině v rámci veřejného mínění, který zpíval na Letné, ale zanedlouho zjistil, že ty otěže moci vůbec nebyly zpřetrhané, ale spíše došlo v zákulisí k utajenému předání mocenských otěží. Jak to bylo s vámi? Prožíval jste podobnou deziluzi? Já jsem dlouho, na rozdíl od Kryla, který se okamžitě vrátil,
Já jsem dlouho, minimálně 10 let, jsem necítil, že se chci do Československa nebo Česka vrátit. Já jsem jezdil na návštěvu 2x, 3x do roka, tak na týden. Vždycky jsem se pokládal za dlouho, jsem ještě ani dokonce si neobnovoval československé občanství a nežádal o pas a trvalý pobyt, to až někdy potom za 10 let, když jsem si říkal, no tak jezdím sem dost často, měl bych tu jako nějaký druhý domov mít, ale ten první můj domov byl pořád v Londýně, já jsem se v Česku pokládal za cizince. Dodnes jsem se z toho úplně nevyléčil, je to prostě můj druhý domov. Já jsem v té Anglii přece jenom jednak jsem tam těch 20 let tam byl, to byl jediný domov, pak těch dalších 10 let to byl můj hlavní domov, takže jsem vlastně 30 let prožil v Británii a bylo mě to takové delší, připadalo mě to delší než v tom Česku. Teď jsem díky té koronavirové karanténě jsem se vlastně rok už do Británie zase zpátky nedostal, takže se svým synem, s kterým jsem se vídal většinou dvakrát do měsíce, to znamená, že jsem tam jezdíval tak na těch 2 víkendy, 10 dní zpátku na neděli, na tu následující neděli, tak teď už jenom mluvím po Skypeu, takže jsem i tam, jako domov tam cítím pořád, že tam mám, ale nejsem tam, takže si zvykám na ten hlavní domov teď v Praze. Na daně jsem se už přihlásil, protože zde vydělávám, nebo mám tady víc práce než tam, takže většina mého příjmu je tady, takže ji zdaňují tady už asi 5 let, takže jsem tu doma, ale trvalo mě to dlouho, než jsem se, nebyl to pro mě návrat domů, jako pro toho Kryla to byl návrat domů a velké zklamání. Pro mě to byla nová emigrace do cizí země, jejíž jazyk sice znám, ale jejíž po těch 20 letech pořádně nerozumím a musím se ji znovu učit. Ona se změnila. Je to jiná země, než to byla, když jsem v 68. odcházel. A to je ta chyba, kterou spousta emigrantů, exulantů, nebo jak si chtějí říkat, dělá, že se chce vrátit do toho Československa nebo Česka, které znali kdysi tehdy. A ano. My emigranti, jsme nabili ty velké zkušenosti tam ve velkém světě. A my vás to teď budeme učit. A oni ti Češi na to nejsou zvědaví moc. To je pravda. Já jsem se bavil s jedním emigrantem před časem a on si stěžoval, že přijel do Prahy a vůbec se podivoval nad tím, že si v centru Prahy nemohl koupit vlašák a rohlík. A jak byl na to zvyklý, já jsem říkal, no co blbneš, to vůbec nemůžeš, dneska si koupíš tam maximálně sekanou vouchce nebo hypotéku, nic jiného si v centru Prahy nekoupíš. A on se hrozně podivoval. Ne? Hlavně teda si nekoupí ten křupavý, vonavý rohlík, jaký si pamatuje z těch 60. let, jaké už se nepečou, protože se pečou gumové rohlíky, které se nedají ani ukousnout, ani pořezat, ani ulomit. Ten rohlík, když vám spadne z ruky na zem, tak se odrazí a skočí vám zpět do náručí. Tak. Skoro přesně. Já si nedovedu představit, já když vidím lidi, kteří si nakupují 10 rohlíků, pytlík 10 rohlíků, já si říkám, co s tím budou dělat, to se nedá jíst. Takže ti, kdo odcházeli v těch 60. letech, mají ještě v paměti ten vonavý, křupavý rohlík, který si koupili v 6 ráno, někde museli jít, koupili si ho v tom mléčném baru, který už taky neexistuje. Ano, mléčňák, ano. Které taky už neexistují, kde měli ten kus toho teplého mléka, nebo dokonce třeba jahodový. Koktejl se tomu říkalo, mléčný koktejl, mléčný bar, mléčný koktejl a k tomu čerstvý rohlík s taveným sýrem, takový ten trojuhelníček v tom, a ten rohlík ještě vydržel do večera a ještě večer se dá jíst a druhý den se ještě dal pokrájet a posmažit s vajíčkem. Já si pamatuju právě na smaženky, lahůdkárny, tak smaženky a různé takové ty věci, které už dnes lidé příliš neznají, ta mladší generace. Ale když se bavíme o tom období, kdy jste se vrátil zpět do Československa, tedy v rámci návštěv nebo z pozice návštěv, tedy na týden, dva po sametové barevné revoluci, jak jste navazoval vztahy s vašimi bývalými přáteli, kamarády po 20 letech, když jste se neviděli tak dlouho, pocitoval jste tam jakousi disonanci, určitou umělou výčitku, že už nejste
jedním z nás, když jste tu 20 let nežil a teď nám bude rozdávat najednou rozumy, mistrovat, jak se to dělá v tom vyspělém západu. Měl jste tendenci třeba poradit v dobré víře někomu? Přijímali to lidé vesměs příznivě nebo převládali spíš odmítavé reakce? Tu tendenci jsem samozřejmě měl jako všichni, protože spousta věcí, když se člověk vracel a pokládal je za samozřejmé, tady nebyly, nebo byly jiné, nebo nějakým způsobem překážely. Tak to jsem, ale velice rychle jsem se toho vzdal, těch hraběcích rad, nebo emigrantských rad. Jedna věc mě šíleně vadila. Já jsem se jezdíval taky někdy s firmami anglickými, které tady chtěly navázat nějakou spolupráci v biznisu a oni z toho už měli srandu, ti Angličani. Kamkoliv jsme přijeli a oni přišli s nějakým návrhem, tak Češi okamžitě začali vysvětlovat, proč to nejde. Ne, že by si řekli, my nemáme tohle, potřebujeme, dodejte nám tohleto a půjde to. Ne, už začali vysvětlovat hned, to prostě nejde. A z toho už měli, já už jsem to ani nepřekládal, už jsem jenom říkal, no už to zase nejde. A Angličani z toho měli hroznou srandu. Vy jste v knize Malá paměť popisoval epizodu, jak Češi neměli z počátku těch 90. let vyvinutý ten podnikatelský duch nebo podnikatelský smysl, protože vy jste třeba popisoval tu epizodu, kdy jste přijel tehdy do Uherského Hradiště a přítel tam odhovalo tu sochu. Jak to vlastně bylo tehdy? No, to bylo uprostřed zimy, mrzlo strašně, bylo to v únoru. Odhalovala se od Ivana Tajmera, emigrantského sochaře z Paříže, z Itálie, se odhalovala socha Komenského k 400-letému Komenského výročí a přijeli tam všemožní paspaláši, včetně Havla, a mrzlo a na tom náměstí bylo takových možná 300 lidí a nikde nebyl stánek, který by prodával rukavice, čepice, šálu, čaj, svařené víno, jste na Jižní Moravě a nemáte tam víno, najednou svařené víno. A tak ty lidi tam mrzli a pak nějaká babička otevřela někde okno z přízemí a začala prodávat koblihy, tak se tam všichni nahrnuli, okamžitě to všechno skoupili. No a pak byla recepce u starosty, který si stěžoval, víte, my nemáme žádné pořádné peníze, protože vláda nám je nedá. Já jsem mu říkal, prosím vás, tady jste měli dneska 300 lidí, na vesnicích tady máte 3000 vinařů. Tady byste mohli v každém koutě mít stánek a mohli jste vydělat za jedno odpoledne 1 000 000 korun. No jasně. A on říká, to my nemůžeme. Jako. No a já říkám, jak nemůžete, prostě to nešlo. Tak to trvalo a to už byl rok 92. Tři roky vlastně po pádu komunismu. Takže podnikatelská natura vyvinula, trvalo to déle, než si dneska Češi jsou ochotní vzpomenout. Prostě zase to nejde, no to byla jedna z těch věcí, to nejde. No. Když porovnáváte kultivovanost, vyspělost, zdvořilost, řekněme, nebo slušnost Čechů a Britů, v knize Malá paměť popisujete, že když jste udělal něco pro někoho nezištně nebo zadarmo, tak ti lidé neměli ani tu základní elementární slušnost vám poděkovat nebo vám napsat, že ta akce proběhla. Byl tohle častý přístup lidem k vám, nebo se jednalo spíš o ojedinělé případy? To se mně v Česku stávalo dost často, a ne, že nepoděkovali, já jsem třeba ani nečekal poděkování, já jsem čekal jenom potvrzení, že to přišlo, tu laskavost, co jsem udělal a že to k něčemu je. A spousta lidí takhle prostě mě vypnula okamžitě. To se mně stávalo i na takových těch docela vyšších úrovních. Včetně teda, já nevím, státních úředníků, nebo tak s nimi jsem se moc nesetkával, ale když jsem se s nimi setkal, tak to dopadalo taky takhle. No vidíte to. Hlásilo se ke mně hodně bývalých estébáků, kteří už se nepokládali za estébáky, nýbrž za nové podnikatele, kteří se s námi chtěli stýkat, proto abychom jim sehnali kontakty na biznis v zahraničí, tam, kde jsme byli, což se mně v jednom případě stalo a pár takových kontaktů jsem jim zařídil. Já jsem se vás ptal na rozdíly v kultivovanosti, slušnosti, zdvořilosti Čechů a Britů, kdy Angličané za všechno slušně poděkují, zdvořile poprosí, používají pro nás možná až příliš naučené strojené fráze,
zdvořilé fráze, typicky se vehementně zajímají při každém setkání How are you? A pořád se omlouvají taky. A pořád se omlouvají, I'm sorry. Pořád se omlouvají za všecko. Ano. Ale ve skutečnosti je vůbec nezajímá, jak se máte a očekává se, že odpovíte I'm fine. Nepřijde vám takový přístup ve finále daleko, řekněme, povrchnější, pokrytečtější, s jakýmsi odleskem určité, já bych to nazval monarchistické ceremonie, patosu, který se promítá do té společenské komunikace, než Čech, který vám začne líčit, že se nemá vlastně moc dobře, co se mu přihodilo a co děti a že se s manželkou chystají na dovolenou a co na zahrádce, místo nudného plkání o počasí. Není to české pojetí upřímnější komunikace než anglické strojené fráze How are you? I'm fine. Jak jste si na to zvykal třeba? Ony ty anglické fráze nejsou tak úplně strojené, oni jsou míněny upřímně nebo prostě jenom proto, aby byl dobrý vztah mezi lidma. Já jsem třeba teďka dokonce nedávno se mě stalo, že jsem se setkal s někým, s kým jsem se znal ještě dávno, ještě z univerzity a seděli jsme spolu asi 2 hodiny a za ty 2 hodiny on se mě ani jednou nezeptal, jak se mám, co dělám, kde jsem byl. Mně to došlo, já jsem se ho ptal pořád a on mě vyprávěl o sobě a o svých problémech a o své ženě a o svých... A já jsem to dobře poslouchal, no fajn, no to tak jo, ale pak se mě došlo na konci toho, on se mě ani jednou nezeptal, jak se mám nebo co dělám, což je zajímavé. To se vám v Anglii nestane, v Anglii vám okamžitě odpoví, když se zeptáte, na jak se mají, a on poví, a i když se s někým znáte, jo, tak, že vám začne vyprávět i podrobnosti ze svého života, tak se vám během 5-6 vět vám to opáčí a oplatí a zeptá se, jak se máte vy. Takže je to konverzace a není to výslech. Ano, ano, jo. Ten přijímač a vysílač to funguje na stejné úrovni. Aha. Když se bavíme o tom promítání aristokratických nebo monarchistických prvků do té běžné mezilidské komunikace, takový zajímavý postřeh související s tím, že v Británii auta stále jezdí nalevo, tak vy uvádíte, že je to vlastně starodávný zvyk, ještě když rytíři na koních jezdili vlevo a uhýbali také vlevo, protože v pravé ruce třímali ten meč a aby se necítili ohrožení. A to se přeneslo v podstatě až do současnosti. To si Britové utrčeli tu levou stranu z těch starodávných dob. No, ono už to změnit nejde, protože jich je tolik, že to během světové to ještě stihli někdy před 30 lety, myslím, to změnili zleva napravo. Ale Británii, kromě toho, tam ti palci říkají, no kdybychom to zavedli my, tak to napřed zavedeme experimentálně pro autobusy a taxíky jenom. Tak si představte dopravu, jak taxíky no. Autobus jezdí vlevo, vpravo a všichni ostatní vlevo. No, čili se to v Británii už se to nedá provést, tak jako se to nedá provést v Indii třeba, nebo v těch bývalých anglických a afrických, v Jižní Africe třeba taky, že? Nebo... No, možná je to proto, že Británii ještě dostatečně nestihli Němci ovládnout. No, mě by zajímalo, jak dopadl Hongkong. Já když jsem byl před 20-15 lety v Hongkongu, tak tam se jezdilo po levé straně. A přijeli jste do Číny a tam se jezdilo po pravé. Takže teďka nevím, jestli když včlenili Hongkong do Číny, jestli změnili, to by mě zajímalo docela, jestli jste tam teď jezdí vpravo. Ví to někdo, zeptejte se posluchače. Třeba nám někdo napíše do komentářů, vidíme, bude to zajímavé, někdo nás poslouchá třeba z Hongkongu, i když tam asi teď mají trošku jiné starosti. Když to naše povídání protkneme současností, tak trochu šmrcneme o současnou politiku, na to se podíváme po písničce, posloucháte Svobodný vysílač, naším hostem je publicista, překladatel, česko-anglický spisovatel Benjamin Kuras, od mikrofonu vás zdraví Vítek, písnička je na cestě, po ní pokračujeme dále v našem rozhovoru. Hezký večer. Písnička je za námi. Zdravíme vás opět, od mikrofonu vás vítá Vítek na Svobodném vysílači, spolu se mnou nás naším dnešním vysíláním provází česko-anglický spisovatel, publicista, překladatel Benjamin Kuras, se kterým si povídáme o jeho nejnovější knížce Malá paměť. Když to naše povídání protkneme současností, tak trochu šmrcneme o současnou politiku. Vytýkají vám vaši přátelé třeba, zejména bývalí imigranti, že jste se odchýlil od té multikulturní liberální linie, podporujete Donalda Trumpa, Viktora Orbána, že jste zradil tu jednotnou vznešenou myšlenku, pro kterou jste společně utekli třeba do Británie nebo kamkoliv jinam, někteří jiní, a teď jste stoupencem toho příšerného Trumpa, diktátora Orbána. Setkáváte se s takovou názorovou netolerancí u migrantů? U emigrantů taky některých, protože tam se to bylo zajímavé. Tam byla složka, určitá část imigrace, která
pokračovala nějakým způsobem v tom myšlení socialistickém. Byli to bývalí ti členové všelijakých svazáckých výborů, několik jsem jich znal, zvlášť moc jsem si s nimi nestýkal. Často to byli lidé, kteří se nějakým způsobem snažili buď v politice nebo v publicistice uplatnit. Já jsem od samého začátku byl konzervativec. Já jsem prostě, ta Británie pro mě byla, ač teda jsme tam přišli za labouristické vlády, tak já jsem velice rychle, jednak jsem se seznámil s Rogerem Scrutonem, na něhož jsem při tom psaní paměti úplně děsivě zapomněl. Roger Scruton byl můj vzor konzervatismu. Setkali jsme se, já nevím, za celou tu dobu možná pětkrát. Naposledy, asi rok předtím, než umřel, vyšla mu nová knížka, byl jsem na jeho autogramiádě tehdy a on mě tam představil svým přátelům jako tohleto je Benjamin, to je poslední pravý Angličan. To byla velká podsta pro mě, ale já jsem na to jsem zapomněl, že jsem to do té paměti nedal. Ono by to tam patřilo, protože ten jeho psaní na mě mělo velký vliv, včetně třeba jeho knihy o víně. Tak to vykompenzujeme teď v rámci Rogera Scrutona, pošleme mu vřelé srdečné pozdravy tam nahoru, když se na nás dívá, poslouchá náš rozhovor, pokud mu to potom někdo musí samozřejmě přeložit. Pozor, Roger Scruton uměl velice dobře česky, on se naučil. Skutečně? No ano, když jsem jezdíval v 80. letech dělat ty bytové semináře, tak on se zabouchl do nějaké holky v Brně. Tak to je nejlepší motivace, to je pravda. Dlouho se to nevědělo a on se naučil česky tak, že rozuměl čtené češtině, rozuměl mluvené češtině a takové základní věci si dokázal v češtině říct. A byl na to pyšný. On dokonce někde říkal, že když psal o patriotismu, a to byla jedna z jeho takových těch posledních věcí, posledních knížek, kde se zabýval nacionalismem, rozdíl mezi nacionalismem a patriotismem tam vysvětloval. A patriotismus, on říkal, patriotismus se nemusí nutně vymezovat na jednu jedinou zemi a vylučovat všechny ostatní, což dělá nacionalismus. Nacionalismus se váže na ten svůj národ a na úkor druhých národů. Jo? Zatímco patriot může být patriotem, a on říkal, já jsem dokonce i český patriot. On měl strašně rád českou muziku, znal ji od Stamice až po Ježka a Stamice, Dvořáka, všechny ty myslivečky mezi tím a Rejchy. A pokládal se za českého patriota, čili já jsem pak tím se smířil s tím, že mohu být současně patriot britský i český a zároveň taky patriot evropský, ač neunijní tedy, ano, ano. Protože já jsem se cítil doma stejně dobře v Itálii nebo ve Francii jako v Itálii nebo tady, teda v Británii nebo tady. Tak si potom na konci můžeme zahrát píseň Škoda lásky, která se zpívala nejenom v češtině, ale i v angličtině, hlavně za války tedy. Je jasné ale, že určité zaběhané společenské zvyklosti se mění pomalu, poznenáhlu, je to dlouhodobý proces. Můžeme to přirovnat k těžkotonážnímu parníku, kterému trvá dlouho, než se začne otáčet. Nestačí jenom zatočit tím kormidlem, musí se dlouho čekat. Měl jste takový pocit i v přístupu lidí tady po té revoluci, na té, řekněme, mentální, psychologické rovině, vzít si ze západu to dobré a to špatné jim tam pěkně nechat. Dnes je to skoro až naopak, bohužel. No tehdy toho špatného nebylo tak moc v těch 80. vlastně 90. letech už to začínalo být cítit, ale já mám pořád tu nostalgii na Anglii z let 70. 80. až řekněme do poloviny 90. Ale i ten multikulturalismus, který byl v těch 70. 80. letech pořád ještě takový, že ti přistěhovalci, kteří tam přišli, se vázali, gravitovali k té domácí kultuře. Všichni se chtěli stát Brity. To se velice podařilo Indům, všem, mnoha Afričanům, každopádně hodně
černochům z Karibiku, z nich se stali třeba rozhlasoví reportéři a několik dobrých spisovatelů. Problémem opravdu tehdy byly jenom až posílila ta islámská menšina na počty, kdy se nechávala ovlivňovat těmi radikály, kteří přinášeli z Saudské Arábie a odinut z těch madras, kde studovali imámové, Korán, kde přinášeli tu nenávist k západní civilizaci. Předtím já jsem v 70. a 80. letech je zažil jako opravdu lidi, kteří se přizpůsobili. A znal jsem jich mnoho, když jsem dělal v BBC, tak jsem jich znal několik v arabské sekci a v perské sekci a to byli normální lidi, s kterými člověk mohl posedávat i třeba i u vína, kteří se opravdu soustředili nebo přizpůsobili se anglické kultuře. To kdyby zůstalo navždy u všech, tak by ten multikulturalismus byl oživující, obohacující a inspirující, jako tehdy byl. To nejen tedy v gastronomii, ale i třeba v muzice a u těch Indů, třeba i v těch svátcích a festivalech, že jo, Indové, když přijde ten jejich Diwali, to je velký festival, to je jako Vánoce pro nás, v Česku, tak tam vlastně všechny ty indické domy září, mají to ozdoby, sejdou se v parku, pečou, vaří, pijou whisky dokonce, i Indové mají rádi whisky, na rozdíl od muslimů, tedy těží by možná měli taky rádi, ale nesmějí. Takže já jsem to celý ten multikulty bral jako přínos obohacení, každopádně kulinární, až do aféry Salmana Rushdieho, kdy v tom, to už bylo 89. rok, kdy jste doma cinkali klíčema a tam poprvé se ukázalo, že cenzura funguje postavena nad svobodu slova. A Británie v té době a Západ tím začal ustupovat od trvání na svobodě slova. Tam se nechal poprvé zastrašit a od té doby už to tamto začalo. V 89. roce. Vy zmiňujete, k tomu se dostaneme samozřejmě, k této epizodě. Vy odkazujete na vaše nostalgické vzpomínky na 70. a 80. léta ve Velké Británii, 80. léta Margaret Thatcherová, železná lady, obrovské hornické stávky tehdy, ale v roce 1982 také probíhala válka o Falklandské ostrovy, nebo respektive Malvíny s Argentínou. Jak jste to prožívali vy jako imigranté a vy v podstatě v rámci české redakce BBC, kdy jste vlastně tuto událost musel přetlumočovat československým posluchačům, jak to probíhalo, jak jste to prožívali? No v té době jsem už byl dávno loajálním britským občanem, takže jsem to prožíval jako britský občan s hrdostí na to, že železná dáma to nedovolila nějakým Argentincům tam obsadit území, které patří Británii. Já si pamatuju dokonce, když byly ty záběry v televizi a nastupovali vojáci na lodě, tak k tomu dechovka hrála tu slavnou píseň Don't Cry For Me Argentina jako pochod. Pa, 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 pa. A teď od toho pochodovali ti vojáci, tak jsem říkal, a jedeme teda na ty Argentince a pěkně s nima vyběhneme. Já si ještě si vzpomínám, když končila válka na Falklandech, tak jsem byl v Římě, seděl jsem tehdy se svým argentinským kamarádem, který byl původu po otci Španěl, po matce Ital. A jak víte, Argentinci jsou z 50%, minimálně 50% jsou italského původu. A sledovali jsme ten konec v italské televizi a tam italští komentátoři lamentovali, ti naši chlapci teďka v těch argentinských uniformách dostanou natřískáno a to bude to malé a tady mají příbuzné a sestřenice mají tady a budeme za ně plakat. A Julio, můj kamarád, se dal do smíchu, říká, jestli tam jsou nějací Italové v těch uniformách, tak okamžitě přestanou válčit. Jestli jsou to Španělé, tak dostanou na prdel. Mimochodem v knize Malá paměť
popisujete vaše peripetie na Olomoucké fakultě. To je taky docela zajímavá epizodka taková, když jste si přijel na doporučení děkana dokončit pátý ročník, abyste získal magisterský diplom. Ale váš známý profesor vám sdělil, že pokud přinesete i vaše knihy, založí je do univerzitní knihovny a za to prý dostanete ten magisterský diplom. Ovšem potom se to nějak zvrtlo. Jak to vlastně proběhlo? Začalo to tím, že já jsem odešel předtím, než jsem měl poslední zkoušku z češtiny, takže jsem odcházel do emigrace jako student pátého ročníku s nedokončeným studiem. Já jsem neměl jsem diplom. Nikomu to nikdy v Británii nevadilo, nikdo se neptal, zda ho mám nebo nemám. A taky mě to nevadilo, když jsem se vracel do Česka a už jsem měl za sebou několik knížek, snad už nějak 15 nebo co. A ředitel New Yorkské univerzity v Praze, jsme jednou seděli takhle někde v kavárně a mě říká, ty bys měl k nám jít přednášet, co? Já říkám, já nemám diplom, podle českých zákonů nemůžu. On říkal, prosím tě, ty v Americe, když má někdo za sebou 10-15 úspěšných knížek, tak by ho univerzita prosila na kolenou, aby si pro ten diplom přijel. Jo, to by se styděla, že ho nemá. Tak tam napiš na děkanát, ať ti ho dají. Tak jsem napsal na děkanát, že tedy jsem dostal tuhle tu nabídku a že bych si myslel, že by teda by bylo dobré nějakým způsobem složit nebo mít ten diplom. A pro děkan mě napsal, samozřejmě v těch knížkách máte 4 doktoráty, tak přivezte knížky a já jsem zjistil, že je v univerzitní knihovně nemáme vůbec, tak přivezte knížky, odevzdáte je tady profesorům češtiny a oni vám udělají postoj za závěrečnou zkoušku z češtiny a já vám pošlu diplom. Takhle jednoduchý to mělo být. A já jsem tam přijel, přivezl jsem balík 15 knížek, dám vám ho tam těm 3 docentům, z nich jeden byl můj spolužák z mého ročníku dokonce, který mě znal a nikdo z nich, on věděl, kdo jsem, ale nikdo z nich neměl nic ode mě přečteného. A ti ostatní 3 nevěděli v podstatě, kdo jsem, akorát věděli, že jsem absolvent 5. ročníku. Vytáhli na mě obálku z 5. ročníku, kde byla fotografie mě studenta a chtěli mě začít zkoušet. A já říkám, a dávali mi otázky jako, tak říkají mě, vytáhnete si ji nebo vám máme nějakou dát? Já říkám, proci, to je nějaký omyl, si děláte srandu, já se, tady máte moje knížky, tady mám, jsou 4 doktoráty, říká proděkan. Říkají, takhle tu knížku vzali, hodili, takhle na, ten balík vzali, hodili ho takhle na regál a začali se mě ptát. A říkali, vy tam máte, tak jste v Londýně, jak to tam je s tou bohemistikou, co víte o londýnské bohemistice? Já říkám, no znám se s docentem Pincentem a chodím s ním na pivo. A docentem Shortem a chodím s ním na pivo. A oni říkají, no vidíte to tak a teďka budete určitě vidět, kterou knihu, o kterém českém autorovi docent Pincent právě napsal studii. Já říkám, no jak Pincenta znám, tak to bude někdo jako, někdo úplně neznámý, Klostermann nebo někdo. Oni říkají, málem jste se trefili, je to Karásek z Lvovic. Jsem říkal, to je Pincent, jo, ten tu českou literaturu bral takhle, jako opravdu vyhledával takový ty neznámé. No pak mě dávali otázku, jako, teď už si nespomínám, co to bylo, jak používáte volné obecného jazyka, jak byste měl použít. Říkám, to už si děláte srandu, jako, tak já půjdu pryč, to je zbytečný. Tak jsem odcházel a oni řekli, ne, to pěkně jako, ne, to asi jim proděkan nařídil, že mě to musí dát a chtěli mě jenom emigranta trochu potrápit. Tak mě ještě kladli 2 nebo 3 takové otázky. Jo, kdo psal z českých autorů o Anglii? Já říkám, no tak Čapek psal ty listy a víc nevím. Já říkám, chlapci, já to nemám čas, já se snažím uživit psaním. Oni mi říkají, my tady taky všichni píšeme. Tak jsem si říkal, jo, tak dobrý, tak nic, půjdu. Zastavili mě cestu, tady se sedněte se sekretářkou, ona vám dělá kafe, my se poradíme. Tak 4 hodiny jsem tam seděl u sekretářky, pak mě otevřeli, podali mě všichni ruce, blahopřejeme vám ke složení státnice. Říkal, chlapi, že se chlapi nestydíte, teď jsem vám nic neřekl. Nic jsem vám neřekl. Oni říkají, no víte, no my máme z politických důvodů, naši studenti nemohli z politických důvodů dostudovat, tak to jako máme tu politiku, že jim to takhle pomůžeme dát.
Což mě naštvalo, jsem si sebral, odjel jsem, napsal jsem pro děkanovi, popsal jsem mu, co se dělo a že za těchto okolností ten titul nechci, protože bych si přišel o sebeúctu, kterou jsem si vytvořil bez něho. On mě napsal, jo, já vás chápu, ale už jsem to poslal, tak si s tím dělejte, co chcete. Tak mám titul magistra v šuplíku a ještě tam udělali chybu, že jsem měl kombinaci velká čeština, malá angličtina, což bylo naopak. Čeština byla ta druhá, no, tak takhle jsem nakonec dopadl jako student pátého ročníku, takže žádný titul magistra nepoužívám, protože na spisovatelství se to nesluší. Vy jste emigroval do Británie, protože jste věřil v prvky demokracie, ve svobodu myšlení, svobodu projevu. Ovšem tehdy si troufám tvrdit, že nikdo nedokázal predikovat, kam se Británie vypraví až dodnes. A můžeme to ilustrovat na onom známém pákistánském gingu, a to se právě dostáváme k té islámské kartě, který popisujete v knize Malá paměť. Všichni se pamatujeme na ten rotterhamský skandál, kdy skupina pákistánských muslimů roky zneužívala a týrala mladistvé dívky. A ti pákistánští muslimové ovládali dívky výhrůžkami, znásilněním jejich matek nebo vypálením domovů. Opařovali je vařící vodou, pokud usoudili, že chtějí jít na policii, přibíjeli jim jazyky k desce stolu. Tyto gengy řádily už od roku 1989, právě od té aféry Salman Rushdie a tak dále. A na ten problém se snažili upozornit nejprve zdejší Sígové a také jedna charita, všechno bezvýsledně. A v roce 2003 až se ten problém muslimských gengů dostal konečně do celostátních médií. Radnice dokonce vyhrožovala novinářům v Rotterhamu, kteří to chtěli zveřejnit. Proč si myslíte, že se to tutlalo neuvěřitelných 15 let taková aféra? Všichni se báli vystoupit, zveřejnit to třeba i anonymně. Co se stalo s tou svobodomyslnou a sebevědomou britskou společností, že si nechá téměř všechno líbit? No, tam bylo právě to levicové, neomarxistické nařčení celé západní civilizace z krutosti a rasismu a útlaku všelijakých těch jiných etnik. A Britové si to nějak vzali k srdci, že teda dobře, tak jsme opravdu tam ty kolonie vykořisťovali a tak dál, tak se jim musíme nějakým způsobem si s nimi vyrovnat, nebo jim to vrátit, nebo jim něco dlužíme. A v tom smyslu se převychovali z těch takových těch hrdých a Evropanům se často zdáli jako nafoukaným Angličanů v kajícníky, vyložené kajícníky a jeden druhý... Myslíte ani, že tím Brexitem nezvedají hlavu, jak si trošku Britové? No, zvedají hlavu, ale ne vůči těm agresivním etnikům, které ano, tam ano. Jsou. Teďka třeba Nigel Farage připomněl, že i po Brexitu tam přijíždějí stovky denně ilegálních migrantů na člunech muslimů z Francie, takže zatím se to za tohleto... Jsou všichni lidé doma, nikdo to nevidí, no, jasně, toto zatím Brexit nevyřešil, ale jak to bude řešit, až skončí covidová karanténa, to nevím, ale asi se do toho bude muset nějakým způsobem pustit. To nařčení z rasismu, z toho měl každý strach, každý Brit z toho měl strach, protože ono to začalo už vlastně v 68. roce, kdy Enoch Toole, což byl konzervativní poslanec, upozornil na to, že té emigrace začíná být příliš a předpověděl násilnosti. On to předpověděl takovým básnickým stylem, protože byl starý latiník, ale musel opustit konzervativní stranu tehdy a tím de facto dal v podstatě do ruky zbraň těm levicovým takzvaným antirasistům, kteří začali hledat rasismus v každém výroku, který byl třeba i nevinný. Jako to, že dneska máte, že když mlčíte, tak jste, když mlčíte o persekuci, tak jste rasista. Že nestačí jenom nebýt rasista, ale musíte být ještě navíc antirasista. Ano, tak jako efektně odsoudit vždycky. No, čili je to podle toho starého komunistického, kdo nejde s námi, jde proti nám. Takže musíte se přidat k tomu,
k tomu antirasismu, jinak jste pořád v nebezpečí, že vás za rasistu bude někdo pokládat. Takže z toho strachu policie se bála, politici se báli, novináři se báli skoro 20 let o tom referovat. Nakonec to samozřejmě se to nedalo dál snášet, ale ten úžas u lidí, kteří najednou zjistili, že 20 let se takováto informace potlačovala, informace znásilňování anglických dívek, a to tam nebyly jenom anglické dívky, tam byly i indické, sikhské dívky místy. Ten děs byl takový, že místo, aby se proti tomu lidé vzbouřili a začali se bránit, tak vlastně dostali ještě větší strach z toho nebýt označování za rasistu. Publicista, překladatel, česko-anglický spisovatel Benjamin Kuras, jeho zde u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Dáme si předposlední písničku dnešního večera nebo dnešního programu na Svobodném vysílači Studia Tapin Radio a poté vstoupíme do poslední části našeho rozhovoru. Příjemný poslech. Písnička je za námi. Spolu se mnou je tu česko-anglický spisovatel, publicista, překladatel Benjamin Kuras, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Povídáme si o jeho nejnovějším literárním dílu, memoárech Malá paměť. Vy jste v knize popisoval i místní bílou političku, která byla nadšená z rasismu, nesnášenlivosti, riskovala vyhození z práce. Proč? Čeho se dopustila? Já navazuju na to, o čem jsme se bavili před písničkou. Ona se dopustila, mluvíme pořád v souvislosti s těmi pakistánskými gangy. Ona se dopustila, byla to první politička, dokonce z laboristické strany, která řekla, že když řekneme naplno, že to jsou lidé s pakistánským původem, dělá to ze mě rasistku nebo ne. A tím, jak ho chtěla říct, samozřejmě nejsem rasistka, ale to, že to byli Pákistánci, musíme přiznat, tak za to jí zbavili mandátu, laboristická strana i za to zbavila mandátu. To bylo právě když to vyšlo najevo v to 2003, to bylo, máte pravdu. 2003, ano. No. Dokonce muslimská menšina speciálně expanduje, samozřejmě nárokuje si další ústupky na většinové společnosti. A vy třeba v knize Malá paměť popisujete, jak třeba schůze v některých městech začínají islámskou modlitbou, což pro nás je naprosto něco těžko uvěřitelného, něco šokujícího. Není dnes Anglie dokonce muslimštější než samotné muslimské země? Řekl to jeden iránský imám, který žije v Británii, který říkal, že některá města britská, si v některých britských místech se člověk cítí jako muslim víc doma než v některých muslimských zemích. Takhle to řekl. No, ono to je, máte tam, je tam dneska minimálně 10 těch velkých měst, které mají muslimského starostu, a ten případ muslimské modlitby, to bylo v městě Oldham, což je kousek od Manchesteru, kde starosta, poprvé nově zvolený starosta, a bylo to na videu na internetu, přivedl sebou imáma a zahájil nejprve arabsky zpívanou a potom anglicky přeloženou muslimskou modlitbou. Byly tam záběry na ty anglické konšely, jak vystrašeně koukají do země. A pozoruhodné na tom bylo, že podle ústavy nebo podle zvyklostí politických modlitby nepatří, žádné modlitby nepatří do jednání s městských správ, takže kdyby to byla křesťanská modlitba, tak tu by okamžitě zakázali, ale opět, protože byla muslimská, tak měli strach se ozvat, aby nebyli nařčení z islamofobie, což je pokládáno dnes málem za trestný čin. To je přímo zločin horší než terorismus, v podstatě islamofobie. Jo. Takže muslimové by podle vás, jak v knize Malá paměť píšete, měli maximálně vařit dobré jídlo, třeba libanonská kuchyně, to je opravdu vynikající, a do ničeho jiného se nemontovat, respektive u nás se nemontovat. U sebe si dělají, co chtějí, protože tam jsou doma, ale u nás by se, kromě té kuchyně, by se neměli do ničeho. Já jsem to formuloval trochu jinak. Kdyby muslimové jen vařili a nedělali nic jiného, tak bychom žili v krásném světě. V knize Malá paměť to dáváte do souvislostí i s takovými běžnými věcmi, jako je třeba v rámci té britskosti, bychom to nazvali, jako je třeba sypaný čaj s mlékem, tak dnes už se prodává sáček s omléčenou vodou, váží se na kila, litry, měří se na metry. Vytrací se z Británie i tohle míle, stopa, libra, myslím váha, ne měna.
To se samozřejmě vytrácí, dalibry se už taky neváží, už je to na kilogramy, teda v obchodech trhovci mají obojí, mají libry, ale musí tam mít i ta kila. Úplně zmizel galon, ten, co já pamatuju ještě, když se kupoval benzín na galony a počítalo se, kolik galonů je na 100 kilometrů, kolik galonů je na 100 mil, takhle se to počítalo. Nebo kolik mil se najede na galon, takhle to se to počítalo. Zůstala nám ta pinta piva, tu asi ta se zničit nedá, ale mléko se podává po litrech, anebo když je to pinta, tak je tam napsáno 6,7 litrů toho, aby to bylo v těch litrech. Měří se pořád na míle ještě a na jardy, ale už se mluví, když vám někdo řekne, jak je to, kolik, jak je to daleko tady odsaď, tak už vám někdy řeknou, je to 100 metrů a ne 100 jardů. No ale mě nejvíc hrmoutí ta kultura čaje, která se tam vytrácí. To bylo, dřív byl vždycky jenom sypaný čaj a dával se vám do konvice, kde se nechal vylouhovat. A pak jste si to dával do hrníčku, z toho vždycky vám přinesli celou konvici. Dneska vám teda a hrníčky teda jako šálky, jo, spod talířkem. Byla taková ta kultura, že jste ten talířek takhle měl držet v levé ruce nebo v jedné ruce a ten šálek nad ním, aby vám nekydalo na svetr nebo na kravatu, aby vám to kydalo zpátky na ten talířek. No tak teďka se to podává už bez talířku v takových těch hrncích, ne hrnkách. A dělá to tak, že se tam hodí ten sáček, zalije se to horkou vodou a rovnou vám do toho přidají mlíko. To je něco tak strašidelného. A pak vyndáváte ten sáček, který je už jako celý doběla omlíčený a ten čaj už nechutná tak, jak chutnával. Na to jsou teďka v Česku čajovny ještě, že teď jsou všechny zavřený, ale ty to umějí dělat ještě s tím sypaným čajem. Ten taky moc nedostanete tady, ale tady se nikdy nedostával pořádně. Když byl, tak byl to ten gruzínský, který byl tehdy lehký, že jo, lehčí, takže to nebyl ten anglický čaj, který by si chutnal s tím mlékem, ale přešlo to na kafe. Kafe je tam stejně dobré jako třeba v Itálii, nebo lepší než ve Francii, jenomže já jsem na to kafe, já tak vypiju maximálně jedno kafe za týden, a jinak mě z toho nebývá dobře. Takže nejste fanouškem presa, takového toho malinkého italského. Nicméně v Česku se dostávají do popředí mezinárodní kuchyně na úkor té české, nad ní se speciálně mladí kolektivně ošklíbají knedlíky, řízek, půček, ovar. Dokonce se tím častuje i prezident Zeman, aby se vystavila na pranýř ta jeho českost, což mu paradoxně slouží ke cti, ale je stejný trend i v Británii, co se týče kuchyní. Vy v knize Malá paměť popisujete, že Londýn byl centrem světové gastronomie v 70. a 80. letech, zatímco dnes už je všechno unijně sterilní. Takže ta mezinárodní kuchyně, která se jaksi dere do popředí, už není jaksi autentická, ta britská kuchyně se zmenšuje. Britská kuchyně ustupuje. V poslední době se obnovuje v pubech, hlavně na venkově, kde teda vám ještě udělají krásný kus jehněčího, nebo ten pravý roast beef ještě, který v Londýně už mnohdy nedostanete na venkově a k tomu pijete to ještě to místní pivo. Už ho teda chladí, už ho nepijou nechlazené, jako bývalo za těch do 80. 90. let. Ale převládá, v Londýně převládá ta kuchyň mezinárodní. Ani ne, tak dřív to byla italská, řecká, francouzská, ještě v těch 80. letech přeměnilo se to hodně na tu asijskou, kterou já mám rád, já tu indickou kuchyni mám rád a arabskou taky. Teďka do toho přijde ještě indonéská, která je ještě zajímavější a japonská a thajská, všechno to tam máte. V Praze to začíná taky, díky bohu. Rozdíl je v tom, že ta česká kuchyně je opravdu nezdravá. Anglická kuchyně bývala zdravá. Anglická kuchyně vždycky ke kusu masa podávala 3 zeleniny. Brambor, mrkev, kapustu nebo hrášek, vždycky k tomu byly 3 zeleniny. V Česku vám to bývala vždycky omáčka, knedlík a maso. Čili to je tak akorát na zasádrování zažívacího ústrojí. Češi nejvíc trpí rakovinou střev. Statisticky jsem se někde dočetl.
Ta anglická byla jednoduchá, ona třeba nebyla nějak zvlášť vychucená, ale měla, dávala si pozor na tu chuť toho masa, kvalitního masa, chuť ryby, hodně ryb se tam vždycky jedlo a ta zelenina tam byla povinná. Ta česká, že je ta česká na ústupu, to nikomu neuškodí, protože ta česká kuchyně je opravdu nezdravá. Je taková ještě vlastně se v ní ještě projevuje takový ten, taková ta socialistická jednotvárnost nebo univerzálnost. Já si pamatuju, když jsme poprvé přijížděli v tom 90., 89., 90. roce, tak jsme všichni trpěli tou kuchyní. Tady byli, kam jste vešli, tak byl stejné menu. My jsme tomu říkávali menu fix bolševiks, kde bylo všude stejné knedlíky. Zelí s tímhle, zelí s tamhle, svíčková kuláš, rajská. A tehdy ale ještě aspoň občas bylo vidět smažený květák. Ten už dneska taky nevidíte nikde. To je pravda. A nám Moravákům se stýskalo po takových věcech. Na Moravě vždycky bylo víc zeleniny. Ta kuchyň tam byla zdravější. Po takových věcech jako čočka s vejcem, ta už tady taky nikde není, tu taky nedostanete. Potom na Hané se hodně dělaly fazolky, zelené fazolky na smetaně. To byla jedna z mála věcí, kterou jsem si udržoval i v Londýně, ale pojitášťoval jsem si tím, že jsem to zahušťoval gorgonzolou a ne moukou, jak se v Česku dělává. A posypal jsem si to, nasypal jsem do toho trochu ještě origána a pepře, aby to dostalo trochu italskou chuť, ale to byla, a to jsem, když já jsem potom dělal recenze restaurací pro časopis Euro, tak jsem několikrát, ale docela mnohokrát, vyzýval někoho, nějakou restauraci, která dělá, aby mě zavolala na to, když dělá ty fazolky na smetaně. Nikdo se mě nikdy neozval, nikdo to nedělá. Škoda, vraťte se k tomu, fazolky na smetaně, prosím. A smažený květák taky, vraťte se k tomu. Já dělám smaženou brokolici, ta je ještě lepší. Když se ještě vypravíme do Velké Británie, studenti Londýnské univerzity orientálních a afrických studií, což je přední světový ústav zaměřující se na rozvojová studia, tak tito studenti se nechtějí učit o Platonovi, nechtějí se učit o René Desartrovi nebo Emanuelu Kantovi, protože jsou prý bílí. Členové studentské unie této univerzity orientálních a afrických studií trvali na tom, že většina filozofů, o kterých by se měli v kurzech vzdělávat, má pocházet Afriky nebo Asie, psal o tom britský server The Independent. Cílem této unie studentů je širší kampaň za dekolonializaci Británie, na které jsou podle ní založené základy vědění vyučovaného právě v Velké Británii. To je opravdu katastrofa. Myslíte, že za pár let máme k něčemu takovému nakročeno i u nás v našich českých univerzitách, protože studenti ve Velké Británii, vy to vlastně píšete v té knize Malá paměť, že si tam dokonce kádrují profesory a se pozastavují nad tím, co jim budou přednášet a tak dále. To jsou trošku takové pro nás humorné situace, ale co je pro nás humorné, se za několik let může proměnit bohužel takovou dost tvrdou realitu. No já doufám, že se to tu nestane, ale už mě několik lidí z akademického světa upozornilo na to, že někde už se to děje v malé míře zatím. Že už ti mladší nalevicovatelí profesoři už to, no tak v Česku to nejde, protože my ty kolonie nemáme, takže tady není co dekolonizovat. Nemáme za co bičovat. Nemáme se za co bičovat. Nemáme se za co bičovat, ale pozor, spousta lidí se začíná bičovat za sudetské Němce. Teď to vidíte už dneska na některých filmech teďka jsem to zrovna... Ano, zlí Češi, kteří vyháněli sudetské Němce. Teďka dokonce jsem četl Bernard Posselt, tomu začal říkat etnická čistka, což je velice nebezpečný název, protože etnická čistka byla dána na index OSN nebo Evropské unie jako trestný čin, takže se to možná chce navázat na to, aby Češi byli odsuzováni za etnickou čistku. No, se to zakoření zatímco se zapomíná na to, že ti sudetští Němci se podíleli na de facto chystané etnické čistce Čechů a samozřejmě etnické čistce, mírně řečeno, evropských židů. To je opravdu velký paradox. Aby třeba ty vaše knihy v Olomoucké Palackého univerzitě zanedlouho, protože jste bílí,
Nebyly také vyřazené nějak. No, oni by mohli být vyřazeny, protože za to, že jsem konzervativec. Nebo Malá paměť zdaleka není vaše jediná kniha, už se blížíme ke konci našemu rozhovoru. Těch knih jste napsal mnoho a jedna z nejúspěšnějších knih je Češi na vlásku, která byla vydaná v Londýně, několikrát se dotiskovala. V rozhlase ji upravil a načetl herec, dabér, publicista, pedagog Michal Pavlata, který byl vaším přítelem. Jak vás zasáhla jeho smrt? Byl to pro vás velký šok? Protože Michal Pavlata zemřel po dlouhé těžké nemoci před 3 lety, myslím v roce 2017. No tak ono to, já ještě abych opravil, ono to vyšlo v Česku, ne v Anglii, vyšlo to v Česku a, Česku tady. A Pavlata to natočil skvěle, ale tak fantasticky, dokonce i s veškerými moravskými akcenty v pasážích, které se týkaly Moravy. A ta jeho smrt mě zasáhla dost silně, já jsem ho pokládal za pravděpodobně nejlepšího českého žijícího herce, rozhodně nejlepšího rozhlasového, já jsem vždycky obdivoval, jak rychle, kolik slabik on za sebe dokáže za 2 vteřiny vysolit a přitom jsou 100% srozumitelné. V tom byl opravdový mistr. A my jsme dokonce ještě spolu mluvili o nějaké spolupráci. Ještě jsem mu poslal nějakou hru, která by mu bývala seděla. Byl v několika mých rozhlasových hrách ještě potom, která by mu seděla na tvář a tam mě řekl, už to se mnou jde do háje, nic už dělat nemůžu. To bylo asi 2 nebo 3 měsíce předtím, než jsem se dozvěděl, že umřel, takže mě to, já jsem ho pokládal za opravdu velkého herce. Michal Pavlata nezapomenutelným způsobem stvárnil psa Montyho v rozhlasovém seriálu Život je pes, ale při jeho úpravě vaší knihy Češi na vlásku přece jenom autor má pocit, že jenom málo věcí může být vynechaných, že všechno je důležité. Konzultovali jste třeba spolu ty pasáže, které nakonec byly vynechané v té rozhlasové verzi Michala Pavlaty? Ne, tu redakci a zkracování dělala redakce Pražského rozhlasu, která si z toho vybrala tak, aby to se to hodilo na těch 10 půlhodinovek. Bylo tam toho hodně, protože Pavlata čte rychleji nebo četl rychleji než spousta mnohých herců, takže se tam vešlo víc textu, než bylo skoro všechno. My jsme se tu bavili o tom, že být součástí bílé heterosexuální pracující většiny je spíše na obtíž, je spíše mínus. Trendy je náležet k nějaké obskurní exotické menšině pořvávající cosi o respektu, pokud projevíme nesouhlasný názor s tímto neoliberálním multikulturním nastavením společnosti, můžeme mít potíže i s vyhozením z práce. Vy jste v knize Malá paměť nastínil 2 metody přežití, abychom posluchači s tím seznámili, jaké to jsou metody přežití dnes. Protože jsou různé skupiny, které jsou zvýhodňovány, ale všechny společně dohromady působí jako na rozklad té celkové společnosti, ale jedna s druhou by se samozřejmě nesnášely. Tak například máte skupina homosexuálů, která bojuje za homosexuální práva, by se nesnesla se skupinou islamistů, kteří bojují za islámská práva, přitom společně oni, nebo feministky, by rovněž neuspěli u muslimů. Tak jsem navrhl jako myslím, aby se proti tomu bojovalo. Tak dneska máme možnost se prohlásit za černocha, máme možnost se prohlásit za ženu, máme možnost se prohlásit za muslima, za cokoliv chceme v podstatě. A právně už ani nemusíme myslím podle českých zákonů ještě ano, ale podle britských a západoevropských už se nemusíme předělávat operačně z muže na ženu a naopak. Můžeme se prohlásit za ženu a mít dovoleno chodit na dámské záchody nebo do dámských sprch, což je určitě zábavné. A tedy my se můžeme k některé té identitě přidat. Můžeme například se stát muslimy a bojovat proti homosexuálům, nebo se můžeme stát homosexuály a bojovat proti muslimům, nebo feministkami a bojovat proti oběma. Až ten kaleidoskop identitní rozložíme a pak se můžeme vrátit zase zpátky do svého normálu. Takovým pěkným příkladem je třeba, že dneska máme v Evropě kvóty, na kolik žen musí být v úřadech anebo firmách, no tak můžeme se
prohlásit za ženu, tuto kvótu splnit, získat tím zaměstnání, které bychom jako muži nezískali, vydělat si slušné peníze, odejít do důchodu a vrátit se zase ke svému originálu. Tak to je velmi skvělá metoda, možná i když je tedy psychologicky velmi náročná i na té mentální rovině, ale nicméně vy jste se v Británii i tady v Česku setkal s mnoha ezoteriky, ale získal jste takovou smíšenou zkušenost s těmito lidmi, která se do velké míry, musím podotknout, shoduje s tou mou zkušeností, že většina takzvaných ezoteriků je zahleděná do toho svého, řekněme, osvícenství, ale působí studeně, tu empatii jenom předstírají, není vidět, že prostě pramení z duše, nejsou vřelí, neprojeví upřímnou účast, když se člověk dostane do nějaké svízelné situace. Prostě je tam patrný jakýsi osten prvek asociálnosti. Je to tak, že většina ezoteriků si hraje na osvícence, ale když se dostaneme pod povrch, tak zjistíme, že na svém skutečném charakteru pracují pramálo. Ono to není ani tak, že si na to hrají, jakože v určité fázi, kdy myslí, že už té moudrosti nabrali dost, vlastně tu moudrost ještě nemají, ale už se v určité stupni pokládají za osvícené. Já jsem těmi několika takovými metodami v Londýně prošel dost podrobně a dost do hloubky a nakonec jsem, to souvisí s tím New Age filosofií, která samozřejmě vznikla v Kalifornii, jako všechno takhle moudré. No, nejlépe to shrnul filozof Ken Wilber, který tím také prošel, který napsal, že všichni chtějí být osvícení a nikdo nechce makat na svém charakteru. Takže tak nějak to u těch osvícených vypadá. Oni jsou tak trochu jakoby v obláčcích, zatímco ta správná esoterika má využít toho, co se v těch ezoterických chvílích nebo zážitcích člověk naučil a vrátí to zpět do fyzického života podle kabalistického přísloví, jako v nebi, tak i na zemi. Vy jste ještě před emigrací, jedna z posledních otázek, pracoval v továrně, která obráběla kovy na Hané. A tam docházelo k takovým komickým situacím, kde mistr na učně volal Posto Frézo. A protože tam pracovali i lidé z různých koutů republiky, tak nevěděli, že Posto Frézo znamená pust tu frézu. Tak no, to bylo dost zábavné. Já jsem měl spolužáky, kteří byli z Čech, jeden byl z Tábora, jeden byl dokonce až z Kadaně. No a ti, když jsme přišli, když na ně začali mluvit ti hanáčtí mistři, protože to ještě byla generace, která hanáčtinu uměla, tak Pepiko, každý Čech byl pro ně Pepik, tak Pepiko Posto Frézo, tak na mě koukal Bohuš z Tábora na mě koukal, prosím tě, přelož mě to je španělsky, nebo co, já mu říkám, pusť tu frézu. Mu říká, to je dobrý, Posto Frézo, to je dobrý. Tak snad ten učeň pustil včas a hanáčtina mu nezpůsobila jeho trvalou doživotní invaliditu. Na Hané není moc takového toho slengu, už se to krajové nářečí dnes téměř vytratilo. To mě právě na tom Česku mrzí. V Itálii nebo v Anglii se ty místní dialekty nebo místní akcenty každopádně dodržují a to i třeba ve filmech a v televizi. Já jsem třeba byl úplně zmaten, když jsem se díval na četnické humoresky, které se odehrávají v Brně v 30. letech a všichni herci tam jsou z Prahy a říkají na shledanou a shromáždění, což by v Brně ani dnes nikdo neřekl, natož pak ve 30. letech. Jako tam neměli nikoho, kdo by ty herce naučil, ty vole, shromáždění, shledanou. Já jsem to dodržoval v BBC s Ivanem Jelínkem, básníkem, který byl z Kyjova, absolvent Brněnské univerzity, starý pán. A ten trval na tom, že teda musíme, aby bylo vidět, že i Morava je v BBC zastoupena, tak jsme důsledně říkávali shromáždění a na zahledanou. Abychom skončili trochu humorně náš dnešní rozhovor, vy jste kromě toho, že jste překládal Havlův projev, tak jste také jezdil po Česku a překládal jste reklamy na whisky. Jak jste se k tomu dostal? To vám nabídl výrobce, který nacházel nové neprozkoumané trhy právě? Ne, to bylo v Británii, kde se natáčely různé reklamní filmy na whisky, které se pak prodávaly do Česka. Bylo toho velká spousta, nejenom whisky, ale byly tam Johnson & Johnson, všelijaké ty zdravotnické
příručky a to bylo, to jsme tehdy, bylo nás dva nebo tři, kteří to uměli dělat narychlo, takhle jsme to dělali, přemluvili, přeložili ten anglický text předělali a namluvili do češtiny, takže to byla taková, to byla dost lukrativní práce na tehdejší dobu. Proč se o tom zmiňuju? Protože s vámi jezdila taková mladá sebevědomá slečna, jo, která vás měla byla potřebu taková, kibicovat, no, to bylo, pořád. To bylo na vodku, švédskou vodku. A já jsem tam vyprávěl, že ta švédská vodka se vyrábí ve městečku Aarhus. A ona mě zastavila a říká, prosím vás, to máte chybně, ona se sama nevyrábí a v angličtině tam máte, byla vyráběna, ona je vyráběna. Já jsem říkal, to je divné, to je jako asi zřejmě nějaká ta nová čeština. Tak jsem si vzpomněl, to jako máte podle vzoru, kde je pivo vařeno, tam je dobře dařeno. A ona se zarazila, říká, no jo, vlastně, teď jo, to máte pravdu, tak to tam nechte. Tak doufáme, že jsme dnešní pořad umíchali z těch správných ingrediencí, na kterých jste se, milí posluchači, pochutnali nejenom z mezinárodní kuchyně, ale i originál české nebo anglické. A ať popijíte sypaný ajurvédský čaj například s mlékem, dobré pivo, anebo třeba i tu whisky, tak vám nic z toho nezabrání, abyste Benjaminu Kurasovi položili nějaký zvídavý dotaz v komentářích pod pořadem na kanále YouTube, případně vaše další postřehy k tomuto pořadu. Pane Kurasi, já vám moc děkuju, ať se kniha Malá paměť dobře prodává a budu se těšit na slyšenou s vámi na Svobodném vysílači na další příjemně strávené chvíle s vámi. Děkuju, hezký večer. Já taky děkuju a nashledanou. Nashledanou. Česko-anglický spisovatel, publicista i překladatel Benjamin Kuras byl hostem u nás na Svobodném vysílači. Povídali jsme si o jeho nejnovější knize Malá paměť, memoárech, které sepsal v době jarní karantény koronaviru 2020. To by bylo všechno, prosíme. Přihlašte si tento kanál, YouTube kanál vpravo nahoře na obrazovce stisknutím, kliknutím na tlačítko sdílet, respektive přihlásit se k odběru tohoto kanálu, tak abyste nezmeškali žádné z pořadů, které pro vás na Svobodném vysílači chystáme. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám hezký zbytek dnešního večera. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.